Vysočina, ole! Vysočina, ole! Adam Jágrik a stejně tak vlastně jeho spoluhráči se dneska vítězství proti Varnsdorfu a ani kýžené tolik potřebného čistého konta nuly nedočkali. Jak jsi zápas viděl, Adame? Tak je to naprosto jednoduché hodnocení první půli. A jsme byli dominantnější a nepustili jsme Varnsdorf do ničeho a ten zápas jsme měli skvěle rozehraný a pak si to necháme utéct s tím, že v druhý půli jsme naprosto spadli a teď asi nedokážu úplně říct, čím to je, ale ten druhý poločas určitě nesplňoval žádný kritéria toho výkonu, který bychom chtěli podávat. Ty pocity nebo ta atmosféra bezprostředně po zápasu tomu je odpovídala, to zklamání na straně vedení, fanoušku, představitelů, tady jednoznačně bylo, hovořilo se o tom, že tak dlouho, už tak špatný druhý poločas tady už dlouho nebyl. Jo, jsem s tím nejde jako souhlasit, nebo nejde než souhlasit, protože to fakt a nesplňovalo vůbec jako nic a jako nedokážu pochopit, že jsme je takhle pustili do toho zápasu, který jsme fakt měli jako velmi dobře rozehraný, stačilo prostě přidat nějaký gól a udržet ten výkon z toho prvního poločasu, ale šlo to najednou prostě rapidně dolů a musíme si to rozebrat a takhle už ne. Máme bod a nutno říci, že vlastně i díky tobě, protože si v několika šancích se spoluhráče podržel, kdy ti bylo nejhůře? Těsně před tou inkasovanou brankou, když tam zakončoval, mám pocit, Firbacher z Mario Vápna. Ty jsi to reflexivně vyrážel před sebe. Tak nejhůř mě bylo asi u toho gólu, protože tam já jsem ho vůbec jako nezaregistroval, já jsem si myslel, že ten balon, jako jestli, že to vyboxuju a on mi tam jako vletěl, já jsem ho trefil vlastně rukama do hlavy, takže tam to asi půjde i za mnou, ale chtěl jsem jako klukům pomoct, což se prostě nepovedlo. A takový je fotbal. A chvilku předtím ta šance taky jako nebezpečný, ale to mě prostě jenom jako trefí. To nebyl žádný jako extra jako náročný zákrok, když to řeknu. A spíš jsem byl rád, že to zůstalo venku. A pak vlastně ta situace úplně ke konci, kdy jsem to tam vyrážel vlastně doprostřed, takovou přihrávku skrz vápno, a tam asi no, protože jsem viděl, že se to odrazilo vlastně přímo pod nohy jakoby dobíhajícího, myslím Vlka nebo kdo to byl, tak tam jsem si říkal, jako, že to není úplně dobrý a naštěstí mě trefil znova, takže se ta situace vyřešila. No. Nutno dodat, že hosté byli dneska k víře rozhodně blíže. Určitě, souhlasím a pak hlavně jako všechno souvisí s tím, co jsem říkal předtím. No, ten druhý poločas od nás byl hodně špatný a my jsme byli vzadu strašně otevřený a dovolili jsme jim spoustu jako takových nebezpečných situací, pološancí a jak jsem říkal, no takhle to prostě nejde. A měl jsi v hlavě hodně to udržení čistého konta, přece jenom je to sledovaný parametr a pro tu psychiku toho golmana je to důležitý, nebo ne? Nebo to jo, jo, jako určitě. Tak. Já se hlavně soustředím na to, aby jsme prostě vyhrávali, aby jsme dělali ty body a ty čistý konta jdou jako bokem, když to tak řeknu. Teď jsme prostě v situaci, kdy potřebujeme dělat ty body a jestli to bude prostě 5-4 nebo 4-3, to mě jako jedno. A hlavně ať prostě ty body sbíráme. Ale samozřejmě člověk to v hlavě má, protože minulý zápas jsme dostali gola až někdy v 91. minutě, teďka zase jako až ke konci zápasu, takže je to takový, no prostě musíme pokračovat v té práci, aby se ta nula zase, nebo spíš aby se na nás otočilo to štěstí a tu nulu jsme udělali. A Třeba už úterý ve Zlíně a já věřím že ta nula zase přijde a jakmile se na tu vlnu nebo jakmile se nám to povede, takže to zavřeme a ty góly už dostávat nebudeme. Tak Adame, končíme nejen kvůli světlu, ať se daří a přejeme hodně úspěchu. Díky moc. Děkuji. A se Vysočina se dnes po utkání 13. kola šance Národní ligy proti Varnsdorfu nerozhostila úplně dobrá nálada, protože dobře rozehraná první půle byla zcela degradována nevyřešenou půlí druhou. Jak zápas viděl kouč Marek Jarolím? Tak už jste hodně napověděl. Já musím jako přiznat, že jako samozřejmě v tom porovnání tak první půle nějak vypadala, ale i s tou jsem nebyl jako spokojený. Myslím si, že
ty podmínky toho zápasu a všechno bylo vytvořené, aby jsme už první půli jako hráli mnohem prostě jako agresivnější, mnohem líp. Nemůžu teď říct prostě jako jedna věc, proč to tak bylo, to prostě komplex jakoby věcí, moc nám všechno trvalo, ten pohyb jakoby nebyl úplně takovej, jaký třeba jsme měli v těch předešlých zápasech. A bylo takový jako moc za mě jakoby soubory špatných rozhodnutí, jo, někdy to je o tom samozřejmě být v nějakém prostoru, kde to je nebezpečnější, kde to trošku víc bolí, někdy zase nám chybilo to zase líp jako otočit, ten zápas prostě jako líp prostě hrát v mnoha ohledech prostě, jo, a pak se to nabalilo do toho, že druhý poločas vlastně nakonec asi si můžeme říct, že jsme ten bod získali a že to nakonec je takhle prostě, ale jako spokojenost určitě jako není, tak to jako hráči vidí a chybilo nám tam dneska víc věcí prostě. No. Ti, co viděli třeba zrovna poslední utkání na Baníku, tak museli říct, že ten rozdíl v tom výkonu byl markantní. No, tak je to vlna prostě toho, že nás možná rozhodila ta reprezentační jakoby pauza, kde jsme třeba nějakého tempa jakoby vypadli a teď znovu jakoby naskakujem, takže teď se budeme dívat už jakoby na úterní zápas a na tu sérii zápasů, který teď vlastně jako máme do konce a pozitivní je, že víme, že ten tým dokáže hrát prostě líp a věřím, že to dokážeme už příštím zápasem. No zase nezeptat ještě zpátky na tu druhou půli, lze nějak najít jakoby příčiny takhle bezprostředně, co se s tou hrou týmu stalo, že přestal být nebezpečný, nedokázal udržet míč, nedostával se ani do standardních situací? No, tak je to jako soubor zase toho, že jako tohle se za mě jako odvíjí od té hry s míčem. Jsme nedokázali prostě sebrat síly prostě Vansdorfu, aby oni nějakou souvislejší část zápasu prostě jakoby bránili, aby jsme dokázali my nějak diktovat to tempo a s tím balónem prostě jakoby hrát a neviděli jsme dneska v tom zápase na tom hřišti prostě ty skuliny, ty možnosti, aby jsme se dostali prostě nějak jakoby do hry a aby nám to prostě od té nohy prostě lítalo. A pak jsme si ani jako tolik nepomohli nějakýma těma třeba jakoby ziskama, který jsme měli třeba víc jako v tom předešlém zápase, ale hodně se to odvíjelo od toho jako doma, jako na mokrým terénu, že jsme měli být prostě jakoby, moje přání je být prostě jakoby dominantnější a budem tu cestu hledat dál, aby se to tak jako podařilo příště. Zvrat nebo zlepšení přinesla ani 4 střídání. No, tak je to taky prostě nějak jako ukazatel toho, že ty kluci, kteří tam třeba přijdou, tak potřebujeme, aby to dokázali uživit a pomoct tomu a to se prostě dneska nestalo. V kontextu toho vývoje poslední třeba 20 minutovky nakonec asi opravdu platí to, co jsi již řekl, že jste ten bod vlastně získali, protože tam měl Vansdorf přijít rozhodně blíže k vítězství než vy. Jo, já to tak vnímám, tak samozřejmě někdy se může i vyhrát jako fakt halu zápas a že i ten soupeř si to třeba jako nezaslouží a takže to vnímám tak, že jsme měli být daleko přesvědčivější a daleko prostě lepší v tomhle tom zápase a z toho v tom kontextu mi vychází díky tomu, že tam pak měli prostě závary, my taky něco, že tam proletěl ten balon, nebyli jsme tam, takže dneska bychom museli být jako hodně efektivní z toho, aby jsme třeba vytěžili jakoby 3 body, ale ta hra optimální nebyla. Ve Zlíně už to asi může být jenom lepší. Zápas bude velmi těžký, jasný favorit, lídr soutěže. No, tak jako budem v tom doufat a ten tým tak jakoby připravovat, takže je co napravovat a doufám, jako kluci to prostě jako vědí, takže věřím, že to tam prostě rozbalíme jinak. No. Marku, ať se daří a hodně štěstí v úterý ve Zlíně. Díky moc. Děkujeme, naschledanou.